moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. Taky jste začali podnikat kvůli svobodě? A jste skutečně svobodní? Nebo se motáte v začarovaném kruhu nízkých cen, nedostatečných objednávek, málo nebo naopak příliš klientů za malé peníze a současně děláte sami práci jako za 10 lidí? V dnešním videu vám prozradím, jak probíhal můj postup od 12-hodinových směn v mém vlastním podnikání až po současný stav, kde mi stačí pracovat pouze pár hodin v týdnu a stejně vydělávám více než kdy předtím. Ještě předtím, než to udělám, vás ale poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohohle videa. Uspokojíme totiž tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Takže předem díky moc. Já sama jsem měla v podnikání tři fáze. První fáze byla, že jsem podnikala, ale nevydělávala jsem a nebyla jsem svobodná. To trvalo zhruba 6 měsíců až rok mého podnikání. Neměla jsem totiž správný marketingový systém a neměla jsem proto ani žádné klienty nebo objednávky. Jednoduše jsem totiž založila své sociální sítě, spíchla jsem si sama nějaký jednoduchý web a doufala jsem, že se klienti objeví sami, když budu tvořit dost obsahu na sítě, což samozřejmě nestačí. Neznala jsem tehdy ještě koncept čtyř pilířů marketingu na sociálních sítích, který jsem časem skrze zkoumání toho, jak sítě fungují, konečně pochytila, analyzovala, pojmenovala a dnes jde dokonce o koncept, který učím klienty ve svém kurzu. Ve se jde o to, že abyste na sítích získali klienty nebo zákazníky, budete potřebovat. Za prvý dobrou nabídku, tedy něco, co lidi skutečně chtějí nebo potřebují. Za druhý hodnotný obsah, tedy obsah, který lidi buď to baví nebo vzdělává a současně má potenciál něco prodat. Za třetí zdroj lidský pozornosti, tedy virální scénář na reels nebo placenou reklamu. A za čtvrtý mluvení o vaší nabídce, tedy neustálé zmínky o tom, co vlastně prodáváte a proč by si to lidi měli chtít vůbec koupit. Já sama jsem v začátcích věnovala pozornost pouze hodnotnému obsahu, ale na zbytek jsem skrze měsíce Studium marketingu a různé snažení přišla až později. Většina podnikatelů ale bohužel nedělá ani jedno. Jakmile jsem na tento koncept přišla a začala ho uvádět do praxe, objevili se také první zájemci o mé služby a první klienti, ale nastal další problém. Ve druhé fázi jsem začala vydělávat, ale byla jsem otrokem svého podnikání a stále tak nebyla svobodná. Tato fáze trvala cca od prvního roku až do cca třetího roku mého podnikání. Měla jsem už sice spolehlivý marketingový systém, který byl ale závislý na mém každodenním snažení, bez kterého jsem nevydělávala. Musela jsem být neustále aktivní na sítích, odepisovat lidem, starat se o klienty a doručování mých služeb a tak dále. Takže nejen, že jsem nemohla své podnikání nijak dál škálovat a začít vydělávat ještě více peněz, protože jsem byla příliš vytížená, ale dokonce jsem ošklivě vyhořela. Do této kategorie taky spadá hodně podnikání. A je to pěkná hlava 22. Chcete se z kolečka práce a nestíhání vymanit tím, že začnete budovat tým schopných lidí, nebo si na práci vymyslíte lepší systém, ale neděláte to, protože na to nemáte ve své vytížení vůbec čas a tak se jen točíte stále a stále dokola. Z této situace jsem se vymanila až tím, že jsem asi na půl roku přestala aktivně pracovat a s tím i částečně vydělávat. V marketingu na sítích jsem pokračovala, ale nebrala jsem žádné klienty, což možná zní jako sebevražda, ale nebýt této oběti nebyla bych schopná půl rok bez nových klientů využít na to, abych vybudovala nový pracovní a marketingový systém, nabrala lidi do týmu a konečně se z pracovního kolečka vymanila tak se dostáváme k dnešnímu dni. Ve třetí fázi jsem totiž konečně získala finanční a lokační svobodu. Jinými slovy, mám marketingový systém, který jede, i když zrovna spím, takže si můžu v rámci rozumných mezí dělat, co chci a kde chci, a pracovat hlavně, když mám náladu. Před týdnem jsem se třeba vrátila z týdenní dovolené v Egyptě, kde jsem nepracovala ani minutu, a před rokem jsem zas odletěla dokonce na tři týdny do Milána, kde jsem za celou dobu napracovala asi tak tři hodinky. Když jsem doba v Praze, potřebuju pracovat zhruba i zmíněné čtyři hodiny týdně, což je cíl, který ve své skvělé knize rozebírá Tim Ferris. Takže pokud jste ještě nečetli, určitě se na ní vrhněte. Jak je to možné? No, vše, co nechci nebo nepotřebuji dělat vyloženě já sama, jsem delegovala na jiné lidi a vše, co nemusí dělat živý člověk, za mě dělají integrace nebo automatizace. To jediné, v čem mě nikdo nahradit nemůže, protože na sítích nepapouškuju typy a triky z nějakých blogů nebo od jiných tvůrců, ale mluvím hlavně o věcech, které fungují pro mě nebo které mě samotnou napadají, je psaní scénářů. Každý týden proto se píšu jeden scénář pro YouTube video, jako je například tohle, a současně 16 scénářů pro mluvící reels, shorts a TikToky, které dávám také online, ale to je víceméně všechno. Jasně, nárazově třeba pracuji na novém kurzu, který jsem třeba vypustila nedávno ven, nebo pro Vás jednou za měsíc natáčím všechna tato videa dohromady, ale není to součástí mého day-to-day, -day, jak se říká. Texty z mých scénářů používá moje asistentka Lucie pro tvorbu dalších typů příspěvků v kanvě, distribuuje místo mě na všechny sítě a současně se stará o můj e-mail a jiné inboxy. Na kameru a střih tu mám Ivánka, Leu a Klárku. O reklamu na sítích se pak stará Jirka, o automatizace a integrace Jana a o vše ostatní se pak postarejí právě tyto automatizace a integrace, na které Janča dohlíží. Tím lepším neříkám, že pracuji každý týden jen čtyři hodiny a jsem nějak líná. Říkám tím jen to, že čtyři hodiny týdně pracovat můžu, když chci. Já ale většinou nechci, protože mě moje práce fakt baví. To důležité na tom všem je ale to, že většina lidí začne podnikat kvůli svobodě, ale místo toho si z podnikání udělají vězení, naleštěné 9-to-5, ve kterém ale nejsou od 9 do 5, ale klidně i od 9 do 9, a to je prostě hrozná škoda. Není zásadní pracovat 4 hodiny týdně a cestovat během toho po světě, ale za mě je zásadní mít tu možnost. Ale co vy? Chcete se naučit nenásilně prodávat na sítích a začít tak konečně vaším podnikáním vydělávat podle vašich představ? Díky mému kurzu prodeje na Insta mají dodavatelé služeb, jako například fitness trenéři, ale nejenom ti, plné kalendáře klientů a i klasické e-shopy, jako například ty s kosmetikou, nestíhají odbavovat objednávky. Chcete se přidat mezi ně? Jediné, co budete muset udělat, je přidávat tři příspěvky týdně. Výsledky můžete očekávat už do 6 až 12 měsíců. Začněte tím, že si pustíte videotrénink zdarma pod tímto videem. A jestli se vám dnešní video líbilo, dejte mu taky like, okomentujte ho třeba s tím, o čem by mělo být video příští a taky nezapomeňte ani na odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!